Ahoj Wolfíci, dneska si tady jdeme zahrát Ascendere. Ráda vám jako uhorvan bloku dojít do popisku. Má 21 page v kreativitu. A právě já jsem to tady, jsem vám to chtěl ukázat. A takhle jsem si jen do začátku, když jsem nebudu zlovit, jsem si dal nějaké základní věci a tady jsem, takže je to prostě nějaký základní věci, jsem si dal. Wow. Takže prostě dokonce nezlobíte, že jsem si dal nějaký ty základní věci. Co tady hitovalo? Co to je? Zdrhám. Co to je? Au. Wow. Jsou tady dobrý věci v čistkách. Options dám na easy. Čili, že mám easy, že stalo. Úplně blbým se, ale když jsem dal easy jako normálně. Tak myslím, že zmizely ty všechny důlet. Sniffer egg? Vidím správně, že tady mám sniffer egg. A vidím celý železný armor jen z téhle struktury. Tak to chci ještě najít potom jednou. Well done, this is for you. Co je tohle? Já to mám korumpáč. Teď si vykraftit styky. Tak. Xka může udělat třeba meč z coinu. To je to pas, aha. OK. Tak chce se ametist. Tak to jsem nečekal, že potkám tyhle věci, takový random věci, že půjde i z ametistu craftit. To je třeba 7. Tak normálně ironový krumpáč není zapotřeba. Můžu craftit na střes uhlí, to už ne. To by bylo už popravdě hodně divný. Tak tady vyházím nějaký ty věci. Tak, energy die. Co to znamená?
co se děje? Jo, a já jsem se prvně vzít ten bonus, ten si vezmu dovolením. To nikdy nepoužívejte v tomhle modu jako u svýho baráku, pokud ho máte ze dřeva. Že to se stane s vaším barákem toho. Co je to? Raftin? Ten? Počkej. Já mám 70 bambusů. To je divný. Tak jdu hledat někoho. Takový kompač nepotřebuju. No, tak dobře, náhodně se hodí. Nechci si místo toho vykraftit exku. Velmi dobrý, kdo jich našel laškej, teda ametystkejvku. Co je to za krátký strom? Co je to za krátký strom? Stop! 114. Tak sakramensky, kolik tady můžu mít? Počítejte podvod. Je? Počkej. Když bych se otočil tady create waypoint. Amethyst. Tady máme. Kde máme ten waypoint? Tady. Vidím ho na mapě. Halada, my jsme k vám přišli. Ty si užili hlavně Vánoce. Já právě teďka jsem se rozhodl, že prostě budu je prodejšovat videa, prostě budu mít je skoro, prostě buď prostě toho, jak budu mít náladu. Tak. Kopám se. Kde je ta ametystkejvka? Aha. Je pode mnou. No, já jsem si mohl uvědomit, že je to 2D mapa. Po 80 bloků, to je docela daleko. Potom ještě si označím něco takový. Crane Waypoint. Nevím. Já se vám budu mazat, ale chci si udělat pár waypointů. Create waypoint. Co to je? Co to je? Amethyst D2. Takže mám to všechno omarkovaný. Já vím, že je to takový docela cheating, ale prostě nabízí mi to hra. Jo, nabízí, takže je to legál.
Ne. Je tam velký orečko, ale mě nezajímá. Jsi zdaleka a my víme, je no tak, halo. Jo, tady. Jo, už to vidím. Yes. Co to je? Wow, na mě útočí. Tak počkejte, abych nemusel nejdříve. Test první. Vidím takhle. Tak jo. Třeba kdybych on je tady tolik, which je add jede tolik věcí. Jo, všechno chci. Nevím, proč tam není. O, a ještě otevřu moji folderku, jestli to bude fungovat. Tak to je skvělý. Je to někde tady. Tak doufejte, ale prostě musím. Já si tak broukám, ale prostě tak. Ten se no tak mi se to, když si tam už dát resource packy. Tak to musíte si chvilku počkat, když tak přetočte nějaký čas, třeba, nevím, třeba 30 sekund dalších přetočte. A jestli musíte čekat, no, nemusíte. Tak, pojďme. No tak není to. Resource pack. Tohle. Tak, co tady nepatří. Tak musíte ještě asi přetočit dalších 30 sekund. Mamita.
No, pořád se načíš. Tak dejte do 16. minuty. Ještě. Asi já nevím. Oni teď musíte takhle čekat, ale prostě... Takže tak vystřihnu. Já to vystřihnu. Nebo ne, vystřihnu. Já to prostě, abyste viděli, jak jsem to tady typil. Jak se získají ametisty? Jo, ametist. Tak. Tak. Bude mít tolik ametistů. Já se začnu kopat k tamtomu, nevím. To je asi už tak. Já se jdu kopat. Jdu se kopat k nevím. Co to je? Aha, to je jako... Aha, to je prostě silverfishka, akorát, že v ametistu. Já takový, mě k tomu ještě přibyl screen point. Ta hra mě slyší nebo co? Kopám se k nevím. Au, doufám, že to teďka není u mě, to lávový jezírko. Není, oho. Tak. Tak, vycházím si tady pár bloků, že nepotřebuju. Jo, aha, on je tady koš, to už vidím. Počkej, jak to funguje, nechápu. Tak, vytěžíme si. Natěžím tady všechno. Kde jsem mohl vydrknout krumpáč. No, tak tohle je dobrá. Takže bude mít rozjetý 2 Minecraft série a pode mě, jak vás fanouška víc baví Minecraft. Mě tak, prostě mě víc baví Minecraft. Můžete mi doporučit jakoukoliv sérii, kterou bych měl natočit. Ale já jsem nikdy nedohrál Minecraft. A poslouchejte, mám pro vás takovou neúplně soutěž, ale poslouchejte. Vždy
že já jsem si teďka připravil video, který, když publishnu, tak tam je IP, který se joinete do mýho survival serveru. Ale jakmile už ten server nebude offline, tak já to dám pryč. Takže je to takový i zajímavý. Počkej, to je snad tohle promiňte. Jo, aha. Já jsem to zapomněl, že jsem to, promiňte. Já se vám omlouvám, jen tušinku, když jsem u toho byl a no, byl totálně zmatený. To se vám fakt jako omlouvám. Počkej, nějaký deep dark. Teď oak. Dia. Co to tady je? To tady musím dělat pet samozřejmě. Tady za chvilku, tady pet už je tady. A crafting už je tady. OK, ale tady není špatný dům. To jen ho opravím a udělám vítr. No víte co, aby to se netrvalo extrémně dlouho, tak vám teďka tam ušetřím vás a prostě už teďka to tady bude končit a potom natočím v druhém díle už bude tenhle dům upravený s výtahem. Takže a vykraftěnýma věcmami a tak dále. Takže už tady dám do pece tady něco. Tak. Tam třeba, nevím, tohle. No tak, vypečte se. Ještě vykraftím jednu pec. Takže jen tady, určitě se vám zkusím na kraftě. Takže kraftí full nice. Aha. A do toho musím dát jedno uhlí. To je nový, tak v tomhle modu to mají. A ještě ty stony musím vykopat, to se dělají se mě srandu nebo co? Hm. 6 a 7, 8. Wow. Konečně další. Tak tady máš palivo a tady si půjčím s dovolením 4, tady dám 2, dám tady pár věciček. A co to? Čan? To je zajímavý. Co to udělá? Čarno. Jo. Halo. To je divný. Počkej, co je tohle? Armor, OK. Tady můžu dát druhý armor. Ale k čemu je tohle? To nechápu. Jo, aha, jak jsem to až teďka aktivoval. OK. Test chart. Tak tady dám vypejkat tohle. I tak.
No, asi se s vámi můžu rozloučit, nějak to tady do příště poopravím a bude to tady 100krát lepší. Já to tady potřebuji trošinku pooklidit. Právě, takže to už se dozvíte, jak jsem to pooklidil v dalším videu. Jen tady děláme pár posledních věcí spolu, tak jestli chcete, můžete mi dát nějaký i server doporučit. Já jsem tu cestu nějak zalogoval. OK, tak jsem nějak zalogoval čistku ještě k tomu. Tak já mám nějaký ještě Afričan. Takže do příštího dílu to tady opravím, vykraftím si tady tyhle z těch věcí nějaký ty věci. No počkejte, já to udělám takhle. Vezmu si všechny rudy. Tak. A tam je všechny. Počkejte, ještě není všechno. Hej, mining helmet, to se kde vzalo. 3 armory, 2. Počkej, já se to dám takhle, sem. Jde vidět do obličeje. Já to mám špatný skin, ta helma je moc velká. Naplněn na všechny skiny. Ravko, Silver, čekaj, ne, Zinc, jo, Ingot. Nemůžem. Tak. OK, tak tady ještě v téhle to budu přepalovat. Takže když tak vám můžete odzkoušet za mě nějaký dalšího dílu věci a asi to je vše, tady dopálím a tak ahoj, vofíci.